tvrdou přípravu nových členů KPS procházejí obrovským zatížením, jaké tlačení do konce našeho místopředsedy a našeho pokladníka, tu i pěkného. Vidíme, že to není lehká práce utlačit, ale on to zvládne, je to šikovný chlapec a už jedeme. Výborně. Jsi v klubu, není to žádná brdel. Právě předjíždíme. Máme lepšího koně, kterého jsme si vycvičili oproti titulnou sráčům. Náš kůň je opravdu dříž, je to opravdu dříž, podívejte se. Mluv! Ahoj. Ahoj, vidíme, že nemá šanci. Natož našeho borce. To je on. Jmenuje se Abdul Abdi Adalak Ahej, který má neskutečnou fyzičku a bude se stávat členem KPS a myslím, že i bude požádat o občanství České republiky. Uhodíme mu jednu z členů KPS a dostane zelenou kartu. Musím říct, že podle mě to bude vynikající stovka. A na věži. Má dobrý stehna. Šlape mu to, je mladý, radějný. Já si myslím, že když na sobě bude pracovat, tak i na té věži by to nemuselo být špatný. Nemuselo, ale patný bude určitě. Ale jistě na té běžecké disciplíně. Na té běžecké disciplíně bude určitě prvním členem. Okay. Děkujeme a přihlásíme se znovu.